Z tej strany, keď sa pozrieš, vidíš, že... Mohla by začať hádzať kameň o to sklo, to by možno aj rozbilo. Možná, keby sme jej to ukázali, vieš, tak by sme to odstala. Vyčala by sa. A to nové je používanie nástrojí, toto. No, ono chce normálně tým kameňom, já si myslím, že vyškrabať to. Ono chce podle mě rozbít to sklo. Já už úplně držím palce. Ale oni potom asi zabili ten kamen. Ale tak toto je inteligencia. Toto je brutální inteligencia. Toto je strašná inteligencia. No tak věř ten kamen. Je dál větší silu, nebo proto se sklás, co možná neví, jak se rozbíjá sklo, ale že na to, to je nové tělo. Tak to jsem na to naplatil. Wiecie, tyle dwa lekarz mamy, a ja spróbuję na sklepu dostać. Ale fakt, faktem. Takový kámen se
ten kamień. Oh.